Velikonoční nálada panovala v sobotu 9. dubna v zámku Kýnských ve Valašském Meziříčí. Pracovníci Muzea regionu Valašsko připravili pro zájemce pestrý program. Děti zdobily skleněná vajíčka, pekli se jídášci, kdo chtěl, mohl si uplést tatar nebo nazdobit perníček. Zámek je znovu otevřený od 11. března a za první měsíc jím prošly stovky návštěvníků. Základní umělecká škola Alfreda Radoka Valašské Meziříčí pořádá ve dnech 25. až 29. dubna dny otevřených dveří. Zájemci si mohou prohlédnout učebny hudebního oboru, navštívit sál tanečního oboru na Vodní ulici. Na Sokolské ulici se představuje výtvarný a dramatický obor. Zároveň probíhá po celý týden od 13 do 17 hodin zápis dětí na příští školní rok.